Lze žít mimo Anglii? Podle dobrodruhů v hledání bydlení je odpověď ano. Oni si totiž za cenu svých anglických domů pořizují prosluněné honosné vily ve Španělsku, Itálii, v Portugalsku nebo na Kypru. Nabídka je bohatá a jejich motto zní daleko od mlžného Albionu. S novou sezónou na programu Spectrum Home.